Už dnes startuje mistrovství světa ve fotbale a u mě nemůže chybět šance fantasy. Upřímně, kdo by si nechtěl zahrát o nadupanou Audinu RS3? Pokusím se ti každý den nasdílet moji sestavu a klidně mi napiš, koho hraješ taky, nebo koho jsem kompletně přehlídl, třeba se budu inspirovat a dám ho do sestavy. Podzimní česká fantasy na šanci pro mě znamenala 314. místo, na jaře jsem skončil 552. Folpy by určitě řekl, že jde o skvělý umístění, ale mě to pořád nestačí, takže uvidíme, co ukáže Mundial. Nade mnou už jasně vidíš, s kým jdu do prvního kola a že budu tak trochu riskovat. Vsadil jsem na Mexiko a Koreu a ty doplní Šulcík z český repre, který ho prostě nemůžu vynechat. Kapitánskou pásku dostal Raul Jiménez, ten už mě několikrát vypekl v FPL, body ale čekám taky od Hwanga nebo Leeho. Otázka je samozřejmě od kterého. Hlavní výhoda šance fantasy, až do výkopu každého zápasu můžeš měnit jednotlivý hráče z toho daného zápasu. A protože nás čekají první zápasy, respektive první kolo, tak si pohlídej oficiální 11, ať na to můžeš reagovat a nazbíráš co nejvíc bodů. Honu na Audinu, zdar.